Takže já vás všichni zdravím u dnešního videa. Dneska je tady se mnou Lukáš. A pro ty z vás, kdo ho neznají, zkus se nějak ve stručnosti představit. Tak zdravím všechny, já jsem Lukáš Pařích, jsem golman, teď jsem byl draftovaný jako na 87. místě Los Angeles Kings a minulou sezonu jsem chytal za Liberec. Kolik ti je let? Je mi 18 let. Takže ty jsi narozen 2001? Ano, 2001, 15. března. Ty bláho, takže ty si vůbec nepamatuješ 90. léta prostě. Vůbec, si to nemůžeš pamatat. Ty bláho, to je šílené. Takže ty teďka jsi byl draftovaný pro LA Kings. Ano. A to znamená, že nějakým způsobem můžeš ohrozit kariéru pana Quicka, který... Ano, nebude to sice asi během prvních dvou let, ale budu na tom pracovat. Ty blaho, takže ty si teďka, pokud to dobře chápu, na něco jako kdyby ten klub, který je jako kdyby ta farma? Ano, jsem vlastně jako pod nima draftovaný. Aha. Když oni se jako o mě budou starat, budou mi hledat angažma vlastně na příští rok, co se mnou bude. A vlastně během tří let bych se měl probojovat postupně do AHL týmu na jejich přímo farmu okay. A pak postupně se si získávat místo v NHL týmu. OK, ty báho, tak to je dost komplikované. OK, tak pojďme na to hned ze začátku, jo? Co tě vůbec přivedlo k hokeji? Tohle bude takový normální friend talk, jo? Nebude to žádný prostě sportovní magazín, ale co tě vůbec přivedlo k hokeji? Tak vlastně můj brácha, který já mám bráchu, který je o 3 roky starší než já, tak ten už v té době hokej dělal. A já jsem tak jakože objevoval, co bych já mohl dělat. A zkoušel jsem, ať už to byl fotbal, tenis, basketbal a všechny možné sporty, tak jsme si jednoho dne řekli, tak pojďme, prostě zkusíme hokej. A vlastně mě to chytlo. Já jsem byl dřív hráč, byl jsem obránce. A pak ve 4. třídě, když jsme dřív byli na turnaji v Mostě, tak tam jsem zlomil klíční kost. No a o 2 měsíce později jsme letěli na turnaj do Ameriky. Tam jsem zlomil ruku. A tak jako jsme se tak jako bavili. Že tady si to bylo. No, pár úrazů tam bylo, no. A tak jsme se tak jako bavili a samozřejmě spíš ne se mnou, spíš s rodičem, protože jsem byl ještě malej. Tak se bavili tak, že co pro mě bude nejlepší. Jestli prostě být v poli a být prostě rozlámaný, nebo prostě zkusit brankáře. A rozstřílený. No, tak jsem prostě zkusil brankáře. A nemůžu si stěžovat, jako mě tak branka prostě táhla od malička. Čím to je, jako, že někdo to má fakt jako, někdo chce být útočník, chce dávat ty góly, chce rozhodovat a někdo chce vzít na sebe celou tu tíhu toho, že tam může stát 10 minut, potom udělá jednu chybu a všichni na něho řvou. Naprosto souhlasím. Čím to je? Každá pozice v týmu má prostě jinou roli. Ať už je to útočník, který prostě ten zápas může rozhodnout prostě jediným gólem, řeknu v poslední vteřině, nebo gólem, který prostě může podržet zákrokem v poslední vteřině. A já jsem tak jakože spíš, že ten tým chci držet, že prostě ten tým, že ho chci prostě potrhat ze zádu, že prostě vím, že tam pro ty kluky jsem, že oni se na mě prostě můžou spolehnout a o tom jde. Když ty jsi jediný z celého týmu, tam je o hodně víc hráčů než gólmanů, tak jaké to pro tebe je se vůbec dostat do toho týmu, udržet se prostě v tom týmu jako brankář? Já to beru spíš tak, že gólmani máme jako i vlastní svět, no. Že to beru v celém týmu, jsme tak jakože... Máme vlastní svět, jsme tak jako trošku mimo ten tým, že golmani prostě všechno, že samozřejmě když se prostě golman udělá chybu, tak jde všechno na jeho záda. Tak prostě jsme s tím smířený, tak to prostě je nastavený od do prostě řeknu pravěku. Vlastně od té doby se začala hrát hokej. A i prostě hráč, když netrefí prázdnou branku, tak je to prostě menší chyba, než když ten hráč prostě pustí blbej gol. Přesně, no. No a když si to teďka takhle promítneme do té dnešní doby, když porovnáš ten hokej teďka, co hraješ ty, a ten hokej určitě se díváš třeba i na nějaké starší videa, jak se třeba brankáře chytali třeba v 60. 70. letech. Když to takhle porovnáš, a dokázal bys si představit, že bys takový ten stejný zápal pro to podržení toho týmu měl, kdyby do tebe třískali pukem a ty bys neměl ani masku? Tak určitě asi by to bylo trošku něco jiného. Tak jako to už je pak i o tom, že ten brankář se smí bát. Samozřejmě yes. Ani v té době se brankář smí bát. On sice má na sobě výstroj, ale ta rána prostě cítí, až mu to letí do hlavy, do prstů prostě, tak to prostě cítit. Samozřejmě na té hrudi, přes nohy máme betony, na hrudi máme vestu. Není to tak cítit. Ale ten i tak hokej to prostě je rychlejší. Je to rozhodně rychlejší. Hokejky jsou jinak vyvinutý, takže ta střela prostě letí xkrát rychlejší než v minulosti. Když tam byly dřevěné hokejky, tak to nalítalo takovou rychlostí. Já jsem se právě bavil s Pavlem Francouzem, jak jsme spolu byli teď nedávno na pivo a byl tam i Martin Kaut. A ten mi říkal, že jak to pořádně napálí, že ta hokejka že se tak ohne, že to je jak luk a že to vystřelí takovou bombu, že takovou ránu by si prostě předtím nevystřelil. Takže ten brankář tu výbavu má i uměrnou vůči stylu té hry, rychlosti hry a tak. Proto souhlasím a ono ještě někteří golmani si tu výstroj sami vystýlají, protože to prostě se nedá zvládnout, že třeba golmani v NHL ještě musí menší výstroj než normálně, protože jsou prostě... Padal málo gólu. Jsou prostě nový, ano přesně, připadal málo gólu a teď jsou stavy 9, 9, 4, 8, 8, 3 a takhle a je to prostě
pro mě to už bylo zbytečný, když zmenšoval výstroj. OK, ať to klidně skončí fotbalovým výsledkem, ale o tom to je přeci. O tom přesně, je to prostě, aby přesně. To bylo co nejvíc vyrovnaný. Jaký zákruky a tak, a prostě golman, no, a prostě golman to musí sami vystřelit, protože ta výstroj je tak malá, že tam má tak málo chránič, že prostě ty golman to musí sami vystřelit, to prostě nejde. Hele, já jsem právě s Pavlem byl předtím, než byl ten šampionát teďka. Já o hokeji jinak nesleduju, kromě toho, že mistrovství se to typický Čech, ale víš všechno, za kompem, za kompem prostě... všechno, neumím ani bruslit, ale při šampionátu jsem hlavní kouč, jo, znám. A akcionář celou týmu, všechno vím, jo. A právě Pavel mi říkal, že oni teďka přesně zmenšili tu výstroj, ale i že ji udělali i trošku jinak, že třeba on má nějakou vestu, která ho nějak obepíná a že teďka ona jako, že ho obepíná jako celého, namísto toho, že byla jako kdyby nějak hranatá nebo něco, takže že se to jako kdyby sklouzne. Je to zaoblený, ano, je to zaoblený. A říkal mi, že co střela, tak jakmile to fakt jako nepřitiskne, takže... Je to, ano, prostě. Je to strašný, jako se tam vzniká tam tolik strašných děr, že to prostě ani nejde spočítat. Jako to, když se prostě vezmu výstroj, co mám já, a pak tu výstroj, co bych já musel mít. Tam bych byl prostě řeknu dvakrát menší, než to jsem teďkon. Tak když říkáš mám a musel mít, tak jako oni jsou nějaké regule, podle kterých musíš mít a ty stejnak nemáš, tak čemu to je? Regule jsou takový, že do juniorky nebo v juniorce se ještě vesta může mít normální. Ještě nemusí být nějak upravovaná. Ano, okay. Jsou upravovaný, ale podle prostě, že ta vesta je může být větší než normálně. A jakmile se jde do NHL nebo do AHL, okay. Tak tam jsou xkrát menší výstroje. Třeba v české extralize, to vůbec neřeší. Tam prostě ten golman může jít výstroje, může být klidně 10x větší ta vesta, než prostě je on a neřeší se to. Ale prostě v NHL ta výstroje má nějaký poměry, má nějaký rozměry a musí tak prostě být stanovený. A pokud to golman nemá, tak je to prostě špatně, nemůže hrát. Wow, ok. Takže fakt to jako fyzicky někdo kontroluje, jo? A že rozhodčí by se podíval a řekl, ty jsi moc vystlaný, sundej svetr. Je to dost možný, že i třeba se stalo s Haškem, že v playoff, když chytal za Detroit, tak ho prostě protihráč nalásil za to, že má strašně velkou kejku. Že má prostě příliš velkou kejku. On měl podle regulí. To jsem viděl, že oni jako přeměřování hokejky a takové další obstrukce, to jsem viděl. Ale ta vesta to fakt jako čumí. Třeba si to dělá i na mistrovství světa. Si to dělali v NHL. Že máte prostě stanovenýho takovýho chlápka, který za vám přijde před zápasem, přeměří vám celou výstroj, podepíše vám ji a můžete chytat zápas. A prostě bez toho podpisu prostě ta výstroj neplatí a neměl byste chytat. Wow, dneska se dozvíme samé důležité informace. Teďka trošku blíž k tobě. Jo? Teď jsme rozebrali nějak tu hru, jak se s tomu dostal. A ještě probereme i ten samotný draft, řekli jsme takový stručný příběh, jak se to vůbec celé semlo, že tady vůbec si. Ale mě strašně dlouho od té doby, co jsem se tobě dozvěděl, tak mi hlodá v hlavě jedna věc. Je rok 2019, tobě je 18 let. Dovedeš si představit, že bys tady přiletěl ve stejných 18 letech, v době, kdy tady třeba přijel Jarda Jager? Nebyla žádný Skype, žádný internet, mohl si s rodinou volat přes předplacenou kartu? Dovedeš si to představit? Vůbec nedokážu. Jako bez znalosti angličtiny a nikdy jsi nebyl třeba na západě ani. Tak to vůbec nedokážu představit. Tohle to vůbec. Já kdybych prostě angličtina, to je moje jediná záchrana, prostě anglicky jsem se fakt učil a učím se ještě. Je to ještě prostě hodně co rozvíjet. Ale prostě kdybych neměl prostě telefon, mobil, neuměl anglicky, tak to bych byl prostě spnutím v háji. Takže když se na to takhle díváš, když si vezme, že někdo dokázal v té době dělat takové výsledky, s takovou obrovskou neznalostí toho celého světa, v kterém fungoval, tak to je ještě o několik levelů víc. Prostě. Ano, jako pak je něco jiného, když jsme na tom ledě, když jsme pak jako různě mezi lidma, jasně, když jasně. Vlastně mezi těma lidma musíme komunikovat, když na tom ledě už je zdaný nějaký systém té hry a ty hráči prostě vědí, kde kdo bude, v jaký čas, co mají udělat. Takže ta hra samotná je úplně pak jiná, než ten prostě běžný život. Jasně. A ten nácvik toho, když třeba ty bys anglicky neuměl tak dobře, jak umíš, já nevím, na jaké úrovni mluvíš, ale předpokládám, že se dorozumíš, úplně v pohodě. Takže když třeba ten trenér vám dělá, ukazuje vám nějakou strategii nebo něco, tak co kdybys to třeba jako nechápal? Jako, ne jako herně, ale tou... Jakože vysvětlení? Vysvětlení, jako ten jazyk, ta jazyková bariéra. Asi nejlíp bych asi za ním došel, že protože kdybych prostě nerozuměl ani slovo a nechal bych to prostě... Ať už prostě pantomimicky prostě bych to nechal vysvětlit, co a jak. Prostě, abych si nechal vysvětlit jenom tu svoji roli. Takže když to takhle fakt vezmeš, tak jsi vděčný i za to, že ses narodil, kdy ses narodil a že tu možnost teďka stejně máš a že máš tady všechno okolo toho, co to dělá jednodušší. Naprosto souhlasím. Okay, a teď se dostaneme k tomu, jak se to vůbec celé semlelo, protože já musím říct, že já jsem se o tobě dozvěděl tak, že mi nějaký fanoušek napsal na Instagram, že bych s tebou měl udělat video a já jsem vůbec nevěděl, jakože kdo jsi, protože já si říkám, já jsem trenér jenom, když je mistrovství světa, jo? Během roku jinak nevím, co se kde šustne, kdo je draftovaný, kdo není a tak dále, jo? Takže a jak se to celé semlelo? Já to asi řeknu všeobecně, já začnu tak jako nějak od začátku, kdy to tak, jsem si tak jako uvědomil, kde bych vůbec mohl o to bojovat, tak to asi začalo. V listopadu jsme měli turnaj 5 zemí, s reprezentací jsme měli v Česku, ale jsem proti Americe, druhý zápas vůbec na turnaj, já jsem prohrál jenom 4-2.
to byl v podstatě asi náš vůbec nejlepší výsledek, co jsme vůbec hráli s Amerikou. Jsme dostávali 7-2, 7-0 a fakt jsme dostávali prostě bídu. 4-2 je jako super. To byl prostě asi náš fakt nejlepší výsledek. A v ten moment jsem si prostě uvědomil, že můžu hrát proti těm nejlepším hráčům, to jsou prostě vůbec na té zemi mýho ročníku. A od té doby fakt jsem si říkal, teď já to chci, já prostě chci být draftovaný. Tak proč prostě ne? Když prostě budu na sebe makat, tak prostě můžu být. A fakt ten moment jsem prostě uvědomil, já prostě chci být. Tak jsem začal makat. Fakt jsem dřel den co den, abych dozískal tu možnost. Pak byl hlavní cíl se prostě dostat na mistrovství. Tam jsem se dostal, nakonec jsem odkrydal prostě všechny zápasy. 18 nebo 19? 18. Tam jsem prostě odkrydal všechny zápasy. A pak přišlo to, že prostě už jsem byl daný mezi prospektama na draft. Že už jsem měl být prostě jakoby draftovaný. Tak se to semlo tak, že jsem teda doma, někdo sem letěl na ten draft, bo on to byl v Vancouveru, tak někdo sem letěl, někdo zůstával doma, sledoval to z domova. Já jsem byl ten, který sledoval z domova, protože tam většinou lítá ty hráči, kteří jsou plus minus do té pozice. Protože ta cesta něco stojí, bej tam taky něco stojí, takže jsme říkali, tak proč, prostě to můžu sledovat z domova v klidu. Měl jsem kolem 150. pozice, jak si říkám, budu to v klidu doma sledovat. Co to pro tebe znamená, srdčitě přerušu, ale do 150. pozice, oni jich berou jenom celkově, kolik? Celkově je 7 kol a je tam sice jedna týmu, takže celkově 217, okay. 217 prostě výběru. A to 150. je relativně ještě jako plus minus OK. Tak proč jsi tam neletěl, když si říkal, že budeš kolem 150, tak byla šance, že tě přece vezmou, ne? Ano, byla ta šance a říkal jsme tak, jako nechtěl jsem úplně, přesně, nemusí to vyjít, nemusí to vyjít a nechceme zbytečně utrácet peníze. Okay, chápu. Jako furt by to byl hezký výlet, ale nestálo by to za to. Jasně, chápu, můžeš pokračovat. No, a tak jsme teda sledovali s rodičema, ono bylo tak jako 80. místo a já si říkám, no, mám ještě čas, půjdu se v klidu vysprchovat, budu až zase za dlouho. Tak jsem se šel vysprchovat, přesně ten moment, co já jsem vycházel si ze sprchy, tak mi prostě brní mobil. Tak to zvedám, tam můj agent, prostě Michal Sivek, říká, hele Pářo, jsi draftovaný, Los Angeles King, 87. pozice. A já prostě jsem tak jako stál, říkám si, počkej, jsi asi spletl, ne? Říká, ne, fakt, 87. pozice, běž podívat do televize. Jsem se jenom vyšel do obýváku a tam přesně v ten moment, co jsem tam přijel, jak to přesně naskočilo. V ten moment jsem úplně nic, se všechno zastavil. Já jsem prostě nechápal, prostě pro mě jsem byl vůbec draftovaný jako v roce 2019 jako první Čech. Že pro mě se v ten moment prostě zastavil celý svět asi na 10 minut, jsem prostě vůbec nevnímal, vůbec. Já jsem prostě byl úplně mimo a furt jsem nějak jako ani doteď tomu furt prostě nemůžu uvěřit. Ty blálo, tak to všechno na čest, jo, jako první Čech. Já jako furt i jako... Co tvoji rodiče na to, jako když se to dozvěděli, to táto, sledovali, co? My jsme tam byli všichni spolu. Zbáznili se úplně, ty, ne? Táta, máma, co prostě... Co brácha? Brácha taky, to jsou prostě všichni, to jsou prostě strašně velký jako fanoušci moji, to, jako, to se nedá popřít, hlavně máma, táta tam prostě byli o mě od prvního tréninku, ať už máma mi dělala svačiny, vozila mě na tréninky, táta nevynechá, jediný zápas a to jsem v podstatě 100 km od toho, kde bydlím, protože já hraju v Liberci, bydlím v Neratovici, kousek od Prahy. Táta jezdí na každý zápas, co může a jezdí i do Třince, který je prostě úplně na druhé straně republiky. Skarvina, vím, kde je Třinec. No, to je prostě úplně na druhé straně. A on tam prostě jede, aby mě ten zápas mohl vidět chytat. A prostě to je pak jako vidět, to je prostě ta, z toho si strašně cením. Že fakt jako vím, že ty rodiče tam pro mě byly, prostě 24-7 a furt jsou. A tohle má prostě 90% hráčů, co je na téhle úrovni, kteří byli draftovaní a teď hrajou NHL, tak tohle měli. A já si z toho strašně cením, protože oni mi umožnili ten první krok k tomu něčeho dosáhnout. Oni mi dali všechnu tu podporu, abych se někam dostal. A jako nic víc mi nikdo nikdy dát nemůže. Tohle je prostě nejvíc. No jasně, protože to zázemí je všechno. Kdyby si šel z tréninku a doma by se všichni hádali a řvali by v tobě, tak jako jaké bys měl výsledky? To je super úplně. Jako měli jsme taky prostě táta, prostě jasně. Můj trenér. Táta prostě můj trenér, takže i jsem že on prostě mě sedval po zápase, když já jsem prostě dělal, že jsem nehrál jasně. Dobře. To k tomu patří prostě. Měl jsem i potyčku, že pak už to vzniklo i, že třeba jsem hrál dobře a jemu se to nelíbilo. To jsem prostě chápal, že tam byly nějaké věci, že on chtěl prostě tu dokonalost. Mm-hmm. A já jsem to začal vnímat až postupem času. A mě to bylo strašně líto. A mě to teď hlavně strašně líto, že jsem to nevnímal v ten moment, že on chtěl tu dokonalost. Mm. Že on chtěl, abych prostě byl dokonalý. Že já jsem to bral tak, že jsme vyhráli, že jsem předvedl nějaký výkon a to mi stačilo. A to je mi strašně, to fakt mě jako strašně mrzí, že jsem i já předtím nehleděl úplně na tu dokonalost. Že on na to koukal, už od malička, koukal na dokonalost, aby všechno dělal do poslední chvíle. Táta totiž byl druhý na mistrovství světa ve veslování do 23 let, byl druhý. Máma je juniorská mistryně světa ve veslování. Oni znají ten vrchol, oni znají prostě ten vrchol juniorského hokeje, nebo juniorského veslování v nich. Prostě znají ten vrchol přesně toho sportu juniorského. Takže vědí, co je pro mě dobrý. A já mě fakt jako strašně mrzí, že já jsem nehleděl na tu dokonalost už od malička. Že prostě jsem to dělal jenom pro zábavu. To, že jsem si to uvědomil, že prostě to může být moje práce, až jsou poslední dva roky. A
pořád je 18 let, prostě posloucháte ho, jak on mluví, mu je 18 a přesně protože dělá to, co dělá, tak to tvoje myšlení to nemá normálně 18 letý člověk. Já si vzpomínám, co jsem dělal 18, tak to radši nechceš, že? To jako si na tom ještě dobře. Je mi jasný, že jako člověk od sebe vyžaduje nějakou přísnost a dokonalost a tak, ale prostě pořád je 18 a teprve teďka budeš hrát s těma nejlepšíma, ale budeš s nima hrát každý den přece. Já prostě souhlasím, jako teprve teďko to všechno začíná. Tím draftem, přesně. To je vlastně teprve začíná. Doteď jsem dokázal něco. Odteď to musím dokázat všechno, úplně celý znova. Tohle je nová kapitola, nový start a musím je celý od znova. Takže když jsi teďka draftovaný, tak ty jsi prakticky ve skupině hráčů, kteří jsou pod AHL, dejme tomu. Ano. A ty se teďka budeš snažit, aby se z té skupiny dostal do AHL. A kolik ano. Těch jako, ty jsi brankář. Ty já jsem nejspíš jako tohle sezónu ještě do AHL nedostanu, protože jako tam mají starší golmany než jsem já, mají tam o asi 4 roky starší golmany. Takže tam teď zůstanou oni. Já teď si budu hledat místo na příští rok, což mám uvidíme, jako jak to bude. To nemusí být ani Los Angeles Kings. Nemusí. Okay. Já příští rok bych chtěl jít do Kanady. Mm-hmm. Já mám zítra v 8 ráno kanadského času draft do Kanady. Takže zase sprchá. Do New Yorky. Takže budem čekat. Takže budem čekat, agent mi to pak napíše a už v té době budu bohužel na tréninku, takže to ani nebudu moc sledovat. Třeba, takže já pak jenom si zkontroluji rychle telefon, on mi tam napíše tým a koliká ta pozice. Ono vlastně to je strašně matoucí, že do té Kanady, vlastně čím později jdeš, tak tím je to pro tebe líp. Jak? Protože nejdřív vybírají, ono se to dělá pořadník, to je vlastně import draft, do tohoto draftu jdou jenom evropský hráči. A nejdřív ono to je udělané podle tabulek z minulého roku, jak kdo skončil, kolik měl bodů. Takže vlastně nejdřív vybíráte nejhorší tým, až na konci vybíráte nejlepší. Okay. Takže já se vlastně snažím spíš dostat k tomu konci. Já plus minus už vím, jaký tým mě chce. Já už jenom čekám, aby mě nikdo nevybral před ním. Takže ty víš, že třeba na 90% budeš tady hrát příští rok. Ano, protože občas slyšíš jako i třeba nějaké velké jméno, že mu nikdo nenabídnul smlouvu a tak. Ano. Takže tvojím cílem je, že už máš přímo vybraný tým. Kanadská juniorka, takže pro tebe to není, aby si mě někdo vybral. Ty prostě už víš teďka, já už plus minus vím, že už agent s nima mluvil, oni mě prostě chtějí mě, to je dohodnutý. To je super. A už jenom čekáme prostě, aby si mě fakt vybrali v tom draftu. To je asi to kontrolní lidi. Co si myslíš, že tě odděluje od těch ostatních brankářů? Protože ještě jednou, jo, mě strašně fascinuje to, že vás je potřeba strašně málo. Jo, těch útočníků v tom týmu je o hodně víc, jo, obránců. Brankáři jsou 3 normálně? 3 maximálně v týmu, no. Ale vlastně chytá jeden, který odchytá 75% zápasu, od kterého chytá 25%. Druhý sedí a třetí je na telefonu. No. Jo, ale když si to tak vezmeš, tak jako co tě odlišuje od toho, že oni tě chcou už tak dopředu a přitom třeba si tady 3 dny? Je to o tom, že jak ten golman je vůbec nastavený na tu celou hru. Když ten golman to má v té hlavě srovnaný, to je asi vůbec základ. Pokud to ten hráč, ať už to beru golman nebo hráč, pokud ten hráč nemá v hlavě vůbec srovnaný, tak to hráče prostě nechtějí. Pak je o tom, jak dře, jak se chová mimo led a jak se chová na ledě. To jsou mimo asi let. 3 nejdůležitější aspekty. Ano, to taky oni i na to koukají, na to, jak se chová ten mimo led. Protože oni zaprý koukají na školu, i to je prostě pro ně důležitý, i prostě dodělat školu, prostě mít minimálně maturitu, i to je pro ně důležitý, protože vědí, že prostě máš nějaký cíl, že to prostě chceš mít, tak to prostě dostaneš. Prostě si to vybuduješ tak, že to prostě uděláš pro to všechno, abys to měl. I na to koukají a jak mluvím prostě s lidmi ostatníma, jak se k ním chováme, jestli jsme pokorní, nebo jsme namyšlený a takovýhle. I na tohle to prostě koukají. Má nějaký vliv to, že jsi brankář? Na konečné pořadí v tom draftu, že ty jsi jakože nejlépe draftovaný Čech za tento rok, když to řekneme takhle. I oni se teda nejdřív spíše draftují hráči, že málo kdy golmani třeba chodí prostě brzo, většinou prostě se draftují hráči, v prvním kole většinou chodí jenom hráči, tam je fakt, se stane jednou, řeknu za 5 let, kdy fakt tam jde golman v prvním kole. Tady sedíme s novou legendou. Kežby. A no pak... já doufám, že jo. Já taky. Já doufám, že to za 10 let pustí a budu si říkat, ty bláho, to byly časy. No, já jsem taky. To ještě neměl řidiče, ale Rolls Royce. No. A pak vlastně postupem toho draftu se pak začnou vybírat golmani. A třeba golmani zase začínají chodit, řeknu, kolem 50. pozice a pak dál. Jako a ty týmy, každý tým má draft. Každý rok. Každý tým, ano. To je přece obrovský jako množství hráčů, ne? Je to plus minus, to jako průměrně vlastně 7 hráčů na jeden rok. A to jako tolik hráčů každý rok končí z každého týmu? To ne, fakt jako pak i končí některý klidně draftovaný hráči můžou skončit. Jo, jasně, takže prostě ty se hráči, třeba nedostanou, třeba vůbec, odehrajou rok. Třeba odehrajou rok a řeknou si, já jsem se nestal do hlavního týmu, proč bych vlastně hrál hokej a můžou skončit. I prostě za takovou blbost, když vlastně první rok se tam nemá, skoro není šance se dostat do hlavního týmu.
do hlavního týmu se dostat první rok vlastně není skoro šance. Tam jsou prostě zkušený hráči, kteří už to hrajou dlouho, mají tam smlouvy, to není šance. Budeme vůbec rádi, jestli se dostaneme do jejich farmy. A když prostě se dostaneme ani do farmy, tak se pak jde do juniorky nebo do jiných evropských, třeba i do evropských prostě týmu a tam se hraje, řeknu klidně jednu, dvě, tři sezóny a pak až se postupuje vejš. Mm-hmm. A pak až se prostě stoupá. A vy teďka hrajete na jakém stadionu, když ty jsi draftovaný LA Kings, tak ale nehrajete ve Staples Centru? Ne, my jsme v Toyota Sport Center, který je vlastně tady kousek od hotelu, vlastně kde bydlíme. V Inglewoodu. Ano. Uh-huh. A trénujeme tady, máme vlastně tréninky máme převážně dopoledne, zítra máme scrimmage odpoledne. Co to je? Bitva. Bitva? Bitva. Oh, scrimmage, jasně, to znám z Age of Empires. Já taky hraju. Ty pak hraješ? Jo. Já mám i jedničky a takon trojky nový. No, já hraju dvojku po netu. Steamu. Já mám takon trojky. Dostávám, sorry. OK. No a takon vlastně máme scrimmage zítra. A to je právě vlastně pro diváky, pro této odpoledne. Máme většinou tréninky fakt i dopoledne. Máme čistě dopoledne, protože máme i scrimmage dopoledne. Že tam vlastně skoro nikdo není, tam řeknu maximálně řeknu 75 lidí se nás přijde podívat. Kde máme scrimmage odpoledne kvůli divákům, aby se nás vlastně mohli přijít podívat, aby věděli, kdo tady je a plus minus o nás prostě věděli. No a jak to třeba máš s tím jako denním režimem, jak to zvládáš, jak je to jiné oproti českému režimu? Jako ty říkal, že jsi hrál za Liberec, tak když srovnáš Liberec a LA Kings. Tak já jsem nastavený tak, že asi ráno vstanu a jdu na zimák a fakt ze zimáku odcházím až večer. Mm-hmm. Takže já mám nějaký režim nastavený, že fakt jako já jdu ráno se prostě zbudím, řeknu kolem 6., 5., jdu si zacvičit, jdu na led, mám řeknu dvě hodiny pauzu, tak se jdu najíst a pak jdu znova na trénink. Takže já už mám nějaký režim prostě zabudovaný. Tady je to tréninky prostě... jsou povinné? No nejsou, já tam chodím dopoledne chodím dobrovolně. To mám jakože individuálně, chodím s jinou třídou nebo s jinou kategorií, než jsem já, než jako já vůbec chodím. A posilovny spíš já chodím individuálně, prostě dělám, protože mě to baví. Okay. A tady je to prostě něco jiného, hlavně ty tréninky jsou úplně jinak sestavený. Je to, trenéři trénují úplně jinak než v Česku. Takže je to něco jiného, je to vlastně nová zkušenost. Já to beru tak, že i mě to třeba vyhovuje víc tady, že ty tréninky jsou líp sestaveny i pro ty golmany, že prostě ty golmanci zachytají a baví mě to tady. No a když porovnáš třeba ten trénink, protože mě Pavel říkal, že brankář samozřejmě nemá takovou fyzickou aktivitu na tom ledě jako útočník nebo někdo jiný, tak ty s tím týmem, když, já nevím, chodíte třeba běhat nebo něco, nebo bruslení prostě, když jedete, tak ty musíš dělat ty stejné počty jako oni, i když to nevyužiješ, nebo máš takovou nějakou slevu v tom? Oni nám naopak právě slevujou a já naopak spíš to chci dělat, já si naopak jako... Co se v mládí naučíš? Tak proč se odebírat, když sice mám těžší prostě vystrénovat co, tak ale můžu furt to dělat to, co oni. Já vlastně si dám sám sobě navíc. Oho, vlastně jo, ty musíš v té výstroji. Dal jsi někdy gol? Ještě ne. Mám tento sezonu, jsem měl asi 4 přihrávky golový. No, fakt? Tak. Po 4 asistence, tak to už dohromady máš jeden gol. No. To ti uznám. Ti Pavel říkal, jak mu neuznali ten gol, co měl jak sekundu jo, před tím. Jo, vím. Já jsem si to pak našel na netu, říkám, to je střela, to je šílený. Cam Talbot, ten má už snad asi... Cam Talbot? Nebo Cam Ward? Ten už má snad asi 2 góly. Ne, Mike Smith má už 2 góly. To musel mě dostat extra peněžní výplatu za to. No, si myslím, nějaký bonus tam byl asi. Nějaký bonus na Performance of the Night. No a kolik vás jako, jsou tady nějací Češi draftovaní s tebou, jako v The Kings, takže mám, ty jsi sám? Mám tu tady jedno Slováka. Díky bohu, že jako aspoň tady můžu mluvit aspoň češtinou občas. Co hraje za pozici? Brankář taky. Taky brankář. Takže úplně super, že jsme úplně super, že máme jako stejný svět, fakt jako jak máme jiný svět. Všechno, co mi říkáš už od začátku, tak to je jedna velká halus. Začalo to sprchou a končí to tím, že máš Slovák jako brankáře. A ono se to vlastně uskutečnilo tak, já jsem teda byl draftovaný a prostě řeknu během prostě 10 minut mi přišlo asi 4000 zpráv. Prostě. Mě se prostě zahltil mobil, prostě neskutečně. Tam mě všichni volali, všichni mi gratulovali, psali, to prostě bylo neskutečný. Já odepisuju ještě doteď prostě. Já prostě to jsem nesí, tak odepisuju ještě doteď. A jako to fakt je neskutečný množství. Já jsem, říkám, budu draftovaný, no a co zkrátka, to nikdo nebude zajímat. A mně přišlo tolik zpráv, že jsem v životě, normálně... za celý život jsem nedostal tolik zpráv jako teďkon, po tom draftu. To se normálně cítím trapně, že já jsem ani nevěděl, kdo jsi. A ještě víc trapně si cítím v tom, nebo ne trapně, ale víc a jako cítím se líp, že jsi mi vůbec odepsal v tom množství těch zpráv. To je dost dobrá halus. No a vlastně mezi tou zprávou, tak mi právě napsal David se jmenuje, Golman. Pozdravíme Davida.
mi právě napsal, že teda, že gratuluje, že jsem draftovaný, že se uvidíme na kempu. Já jsem v té době vůbec nevěděl taky do toho. Vůbec. Já jsem prostě, jsem věděl, kdo byl draftovaný, a oni se nevěděl. On to 98, byl draftovaný minulý rok. A jsem tak jako si hledal a říkám si, tady já ho vlastně znám. Jako už od vědění jsem od někaď znal. A on hraje tady na univerzitě v St. Cloud. Vyhraje na univerzitě a mi teda napsal, že se to uvidíme na kempu. A říkám, tak jakože jo, tak asi jo. Asi když mi to napsal, tak asi to bude pravda. Jsem se pak začal hledat. A pak vlastně jsme si psali, kdy letíme a takhle, a vlastně se tady bavíme pořád. Jo, tak to máš dobré. No a když si tady si zjel tu svoji brankářskou kariéru, tak kdo je pro tebe takovej, budeme se bavit asi oče jako v rámci českých nebo slovenských brankářů, protože já ti ty zahraniční moc neznám. Kdo je pro tebe jakože fakt jako legenda nebo takový idol vzhor, nebo koho hodně koukáš prostě? Tak legenda je asi Hašek. Jasně. Jako jeho zákroky to sleduju prostě doteď, to sleduju od malička doteď, to jako prostě. Pamatuju si jeden zákrok, kdy chytal za Sabres a hráli proti, mám pocit, že to bylo proti Flyers, kdy byl, on byl úplně před levou tyčkou, byl úplně mimo pozici a nahrál to krosem hráč úplně do prázdní brány. On se prostě nevzdal, odložil kicku a chytil to vyrážečkou, prostě před brankou čarou. Si pamatuju prostě doteď, on ten zákrok nezapomenul a to je prostě něco neskutečného. A když to bylo teď v současné době, tak asi nejvíc za poslední dva roky, kdy jsem vlastně já v Liberci, tak nejvíc k srdci přišel asi Romanville, který mě toho strašně moc naučil, i s trenérem Martinem Láskou, který prostě tam, oni dva tam prostě pro mě byli celou dobu a strašně mě toho naučili. Změnil jsem styl, zúžil jsem v podstatě postoj, zrychlil jsem a nutil mě právě, abych i na sobě makal, že prostě věděl, jaký, že mám vlastně nějaký potenciál, tak mi říkali maky na sobě, možná to využiješ. Fakt jsem na sobě začal makat a fakt mi strašně pomohli. Tyhle ty dva lidi, ty za vlastně dva roky mi fakt strašně pomohli. Kdyby se rád viděl za nějakých třeba 15 let. Protože ještě za 15 let to by pro tebe mohla být, když se nic nestane, pořád stále vrcholová aktivní kariéra, ne? No tak za 15 let samozřejmě bych chtěl už mít na ruce 5 prstenů s 5 Stanley Cupama. Jenom 5? Jaký skromný chlapec. Ne, tak pět? Určitě, tak asi můj největší tak vůbec. Tak určitě. To jsou dva prvé dneska, už jsem myslel, že to nechci. Typická věta hokejistů. A taky říkám pořád. Já každý sám rozhodl, vždycky řeknu tak určitě. Tak určitě. Tak určitě. Ne, tak asi určitě. No, vlastně. Ty to vynahrazuje za tu dobu, co to ani jednou nepadlo. Přesně. Já jsem čekal. Furt nic, říkám, tyjo, hraje on vůbec hokej? No tady to na mě hraje celé. Tak snem, každý hokejistý asi vyhrát Stanley Cup. To je asi snem vůbec, prostě každý hráče od malička ten Stanley Cup prostě zvednout nad hlavu. Ať už to bude teď řeknu za 5 let nebo za 15 let, prostě ho mít nad hlavou. Ovečkinovi se to podařilo, řeknu za 15 let. Za 15 let, co on hraje vydřeba hokej, tak jsem poprvý, prostě, ať hraje prostě sebelíp. Není to prostě jenom o tom jednom hráči, je to o celém týmu. A on prostě na tom dřel celých 15 let a konečně jsem to počistil před minulou sezónu a prostě upřímně mu to přeju. No, je to prostě hráč, který si to zaslouží, 15. který fakt jako na tom makal, aby prostě to získal. Fakt jako klobouk dolů před ním. Takže pro vás tohle je nejvyšší meta. A jako myslíš si, že potom, i kdybys třeba, jo, třeba za těch 15 let vyhrál bys 5 Stanley Cupů a potom bys šel zpátky třeba a chytal bys ještě pár sezon třeba jako v Liberci třeba nebo kdekoliv jinde. Určitě, klidně. I tohle je prostě možnost. I to se prostě může stát. Jen si třeba Haška, ten prostě... No jasně. Hašek je prostě výjimka od držící pravidla, který prostě chytal až do 43, mám pocit, možná ještě díl. Hrál za Pardubice, ne? Ano, přesně, poslední asi 3 sezóny. Předposlední. Jasně, no. Pak strávil v Pardubicích, v CSKA Moskva, vrátil se do té Evropy. Prostě jasně. I to se může stát. No ale ty jsi, já když jsem tě viděl, tak jsem si řekl, ty je konečně někdo vyšší než já, protože ty jsi fakt vysoký. Tak olek 5 centiáků zhruba, což já tady moc lidí neznám, co jsou jako kdyby vyšší. Je to pro toho golmana spíš výhoda nebo problém? Naprosto je to spíš výhoda. Je to teda do určitý míry, já mám 193 cm. Je to do určitý míry výhoda. Některý golmy mají 2 metry, to už je třeba problém. Že pak se vůbec nějak srovnat do té branky. To a oni jsou... basket. No přesně, to už je pak jako srovnat se nějak do té branky, ty pohyby jsou úplně jiný a i třeba trenéři s tím mají problém pak jako skoordinovat. To už jsem jako znám. A já řeknu tak z těch 195, tak ideální výška pro golmana. Podle mě i podle jako ostatních, co já prostě vím, nějaký jako recenze, tak prostě 190 až 195 plus minus ideální prostě výška. Že ten golman je furt atletický, ale je vysoký a je pružný. Takže já řeknu na to svoji výšku, prostě využívám asi nejvíc. No a třeba váha, když to takhle vezmeš, výška, OK, a ta váha, musíš mít 100 kg, nebo můžeš mít v pohodě 80, nebo... To je taky jedna věc. Golmani, někteří si nechají přesadit daníček, aby měli určitou váhu a fakt se udržovali.
mám třeba já. Já fakt mám, já jsem byl strašně vyhublej a... Takže knedlíky teď jedeš furt. Zase ne, fakt. Berunkové. Za poslední dva roky řeknu, jsem přibral 20 kilo a měl jsem stejnou vejšku. Fakt jsem měl stejnou vejšku. Dobře, ale mezi 16. a 18. rokem to přibereš, i kdybys nejet. Jako, no, to prostě je ten největší nárůst toho... No to bych se tak... Ještě když trénuješ? U mě, no právě, tam je problém ten... Jo, ten výdej. Jasný, přesně, jo, tam jo, byl největší jasný, problém ten výdej. Já jak jsem trénoval až moc, tak jo, jsem vydával tolik, že jsem to pak nestačil doplňovat a byl jsem prostě vyhublej neskutečně. Pak jsem se nechal přesadit a to prostě, to by se prostě dalo srovnat s přejídáním. Já jsem toho za den snědl tolik, že to ani nebylo možné, abych to prostě snědl. Já jsem jedl i mezi pauzu, já měl prostě 10 minut pauzu mezi tím, kdy jsem se slíkl a šel si z hokejový stroje a šel do posilovny. Během těch 10 minut jsem snědl tolik jídla, to ani nebylo možné prostě. Určitě znáš seriál Lajna. Lajna, seriál, viděl jsi? Jo. Mi teď úplně připomíná, co jsi teď řekl, jak Langmeier spal tyjo, tomu piškulovi, jak tu, aby žral. To úplně jsem si představil tu scénu. Je to tak, jako bílkoviny, sacharidy. Nejdůležitější asi jako bílkoviny, sacharidy, tuky, to jsou tři základní složky, které by ten hráč hokejový měl mít nějak předepsaný, aby věděl, v jaký množství, v jaký moment. Jasně. Prostě před tréninkem se dává spíš sacharidový a prostě rychlý cukry. Po tréninku do 15 minut jsou taky sacharidy rychlý a od 15 minut pak později, protože to tělo už si odpočine, tak se dávají bílkoviny, aby se doplnili všechno. Hele, poslední otázka a uzavřeme dnešní rozhovor. A sejdeme se za dva roky. Jak budeš mít už tady ten prsten, jo? Ukážeš návod detailně na kameru. Kdyby jsi měl vybrat jednoho nebo dva hráče, kteří by na tebe stříleli samostatné nájezdy, třeba 10 minut a ty bys prostě si řekl, tenhle bych chtěl, aby třeba na mě střílel, že to je můj sen, prostě jako chytat jeho bomby. Tak, máš tam někoho takového? Tak zkus první typ, kdo by to asi byl. Já nevím, Ovečkin? Tak ten, asi ten, nebo McDavid, anebo samozřejmě tam bude Jarda Jágr, ten tam prostě musí být. To už ani nepřišlo, to už, jako to už ani nejde. Zmiňovat. Já jsem chtěl využít právě ten prostor na někoho jiného. No tak asi McDavid, nebo pak Ovečkin, no. A z českých, kromě Jardy? Vrána. Vrána? Kuba, jo. Ten, on teďka hrál na tom. Ano. Na a tom. dával hezkýho golmanetka, si první zápas dával, když šel pak do breaku a vystřel to golmanovi křížem. Já jsem ty první, myslím, že tři zápasy vůbec neviděl, kvůli tomu časovém posunu, že mi to vůbec nevyšlo. Ale potom jako hráli úplně super, tyjo. Jako trenér spaluje. Bylo to super. Hej, víš co, já ti teď řeknu teďka už fakt jako nakonec, jenom srandu. Já jsem v Karvině byl hokejový tým, jo. A oni, my jsme měli na základce hokejovou třídu, protože my jsme byli jako kdyby hokejová škola, která dodávala ty hokejisty. Nenom, že všichni holky chtěli ty hokejisty. To byla první věc, jo. Ale v dnešní době to je strašný. Ale jako dobře, ale my jsme byli ve čtvrté třídě. Všichni ty holky chtěli hokejisty. A v té době ještě nežil skoro, no. To bylo rok 90. No, jako, ještě ne. Jo, 2002, 2002. No, tak to už možná, to jsem byl už za tohle, no. Cucal palec, prostě. Přesně. Tak v té době, když jsi cucal palec, tak oni chtěli ty hokejisty. A my jsme třeba dvakrát za rok šli jako na zimák, jako celá škola. A oni jenom prostě jezdili po tom ledě a oni jezdili prostě úplně rychle, protože to uměli brusli. Takže všichni holky s ním úplně hotové, my ostatní jsme vůbec neměli brusli. A oni jak jezdili jenom pozadu, to jsem vůbec nechápal, jak můžou jezdit pozadu. Takže pro mě už jenom to umění toho, že někdo umí bruslit pozadu, sledovat hru, a ještě se dostal do Ameriky v 18 letech, všechna čest. Přeju ti, ať se ti to podaří tady všechno, tak jak to máš nějak v hlavě naplánované, máš určitě dobře nakročeno, vůbec nepřemýšlíš jako 18-letý člověk, kterého, jako, když já si vzpomenu na sebe, tak chce se mi brečet. Ale jako takovýhle byl, no. Tak... Ale jo, když jsi v 18, ty jsi takový nebyl. Ne, já fakt jako, že já hlavně poslední dva roky fakt žiju sám. Já jsem se odstěhoval do Liberce, tam žiju sám, jenom se spoluhráčema, co je teda občas. A ty hlavně vyrůstáš to je mezi staršíma lidma prostě. No, ale bydlet s těma spoluhráčem je hodně vohubu, no, to je příšerný. Jako, party never ends. No asi nějak tak, no. A já zrovna typ, který nepiju, nekouří vůbec, úplně mimo, všechno jsem mimo, zůstávám na pokoji, nikam nechodím, tak jako tohle bylo úplně mimo mě, no a hlavně já takhle, když tam se nám bydlím poslední dva roky, to je bordel, to je prostě jak chlívku, to se nedá jinak říct. Přesně, ale jako oni se umí uvařit. My chodíme do restaurace, ale oni si umí uvařit, ale aby si uklidili, to ne, vůbec, to neexistuje. To všechno, se zem a pak to všechno náhled na jednu hromadu a to je dobrý, to je uklidit, že to na jedný hromadě, to je dobrý. No, jasně, pokud to nepadá na hlavu, když spíš. Přesně, tak to je základ. Když to je chlapská. Vždycky, během dne si hodím na postel a pak když jdu spát, si hodím zpátky na zem. Ano, přesně, origo. Ty už jsme si prostě všichni. Tak jo, tohle by bylo všechno pro tento rozhovor. Já jsem moc rád, že jste to s náma vydrželi, to by přeju všechno nejlepší do té tvojí hokejové kariéry, jsi tady 4 dny,
tak doufám, že jim tady těm amíkům pořádně ukážeš, jak Češi chytají, že to umíme hodně, že Hašek byl pro tebe dobrou inspirací a zase někdy příště. Díky. Čau.